Dámy a pánové, vítejte v Rotunheimu, kdysi krásném severském království ležící na pobřeží obrovského oceánu, vybaveno tou nejvelkolepější flotilou, kterou kdy lidské oko spatřilo. To všechno se ale změnilo, když na trůn usedla ledová královna. Její krutovláda celou zemi zničila a kdysi hojné moře proměnila na ledové bludiště plné nejrůznějších monster. Mezi lidmi se proslýchá, že hledala nějaký tajemný šperk, který by její moc ještě znásobil. Ovšem hlavní kapitánka Cornélie toto nechtěla dopustit a tak se svou posádkou vydala tajemný šperk hledat s nadějí, že se k němu dostane dřív než samotná ledová královna. Ovšem nikdy se už nevrátili. Já a můj kamarád Diamond se v následujících 100 dnech pokusíme v této mrazivé pustině přežít. Naším úkolem bude najít onen tajemný talisman, porazit zlou ledovou královnu a navrátit tak Rotunheimu jeho bývalou slávu. Jak jsme si s tímto nelehkým úkolem poradili, zjistíte, pokud dokoukáte celé video. Dejte like, 20 000 lajků by bylo naprosto super, no a teď už se jen pohodlně usaďte a sledujte, protože jsem přežil 100 dní v době ledové. A tohle se stalo. Naše dobrodružství začalo na vrcholku obrovského ledovce. Byli jsme tak vysoko, že bylo doslova nemožné dohlédnout dolů. Na úpatí hory jsme si všimli nějakého pohybu, ovšem naší první prioritou bylo získání dřeva a vyrobení základních nástrojů. Celkem brzo nás ale potkal první problém a to byl ten, že jsme nemohli najít doslova žádný kámen. Pustil jsem se tedy alespoň do lovu těchto jelenů, ale po chvíli se před námi objevilo toto malé iglu. Ohýnek. O, jest, tady jsou ty sobí žebra pečený, jo, nice. Tady máš na půl. Děkuji. V iglu byla hromada jídla a v truhle jsme pak také kromě dalších věcí našli tyto vlčí kůže, což se v této mrazivé pustině neskutečně hodilo. Tak vám ocas, no. Teďka tímhletím zakládáme Daryl si vlčí smečku. Dobře, Wolfgang. Z iglu jsme pobrali snad úplně všechno, a pustili se do vypékání jídla, jenže pak si Diamond něčeho všiml. Oni jsou blíž teď, koukej. Co to je? Vylezli. To jsou ti ještěři. To jsou malý dráčkové nějaký ještěrský. Já nevím, ale tohle teda jako nepůsobí úplně jako přátelské, já se k tomu dostavím. Právě, já se bojím kdy být blíž. Chtěli jsme se tímto podivným stvořením obloukem vyhnout, ovšem na druhé straně byl jen strmý útes, a tak jsme se pod rouškou noci pokusili kolem nich opatrně proplížit, když v tom se stalo tohle. Co to? What the fuck? Oni se za tebou všichni. What the fuck? Ono mi to skočilo na hlavu. Ne, tady jsou další. To si děláš radu, kolik tady je. Konec. Ono to na mě sičí. Ty ledové ještěrky byly úplně všude. A nám tak nezbývalo nic jiného, než se pokusit bránit. Což se ale ukázalo jako ještě horší nápad. Tak pojď. Tam nahoře. What? On za sebe otřepal nějak rampou chytit. Dostávám bídu totální, kámo. Já mám 3 HPčka, já musím pryč. Co to tady zase je, tady medvěd? Ve všem tom zmatku jsme se v hlubokém lese rozdělili. A já ještě k tomu zapadl do hlubokého sněhu. Což mě ale ve výsledku nejspíš zachránilo. Protože jsem konečně našel kámen. A tak jsem se po vyrobení kamenných nástrojů vydal na povrch pro pomstu. Tak pojď, to pojď. Jau, to jak skáče? Ne. Oni, what the fuck, oni za sebe úplně oklepávají ty rampouchy vždycky. Pojď sem. Tak, dobrý, zabil jsem ho. Zabil jsem je buba. Když jsme se s Diamondem konečně znovu našli, vyrobil jsem si z jelení kůže tyto boty a vyrazil zpět na vrcholek hory pomlátit zbytek těch sněžných ještěrů. Ha, no přesně tak. Skákej tady. Ne. Ze dvou z nich vypadly tyto dva podivné rohy, ze kterých se dala vyrobit tato ještě zvláštnější helma. No, kámo, tak to je dobrý. Okej. Co to bylo za zvuk? Zondoval šuplík. Tak rakem, kdyby zavíral prvá. S touto helmou na hlavě si nás ty potvory už vůbec nevšímaly. Tady, hele. A on se mě nevšímá, jak mám tu helmu. Nazdar. Fakt, myslím si, že jsi jeden z nich. Jo. To je hodně dobrý. Čau. Nazdar. Aha, on dostává full damage. Čum? A oni si mě nevšímají prostě. Jak ani já. Tebe, nice. Let's go. Tak jsme jej chábři teď. A tak jsme si dali pár fotek a pokračovali po úpatí hory dolů, kde jsme narazili na tohoto obřího bizona, který z nás ale zas tak nadšený nebyl. Jde po tobě. Oh! Ty kráso! Bacham se úplně na... Ty kráso! Ne! Se úplně nabůstil. Tak to je přepal. Počkej, bacha. Ty kráso! Ty kráso, já musím nahoru. Já musím nahoru. What?
Zrhej, vystavěj se nahoru, vystavěj se nahoru. Tyvo, já tak se to, snažím. Tak to nebyl vůbec dobrý nápad, co to bylo? Bacha, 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 už plá nahoru. To jinak nestalo. Jo, mám ho, sejmul jsem ho, dobrý. Po tomto incidentu bylo celkem jasné, že potřebujeme lepší vybavení. A tak jsme na několik dalších dní zalezli do této obrovské jeskyně, která ovšem skrývala svá vlastní tajemství. Kámo, tady je magma. Počkej, proč tady je nedr? Co? Já jsem šel níž a tady je nedr? Celá jeskyně byla totálně protkaná nedrem, což je něco, co jsme ještě nikdy předtím neviděli. A později ve videu to bude hrát celkem zásadní roli. Každopádně několik dalších dní se jenom těžilo, těžilo a těžilo. Dělej, bum. Dobrý. Hahaha, jak odlítli. Kámo, co? A, hele. Tak teď to bude sranda. Tři skeletoni tady po sobě šutí. Až ještě pigmena hitnuli. Kdo z koho tady Fight Club, tyjo. WTF, tak co mám je? To bych se já tady s takový... To jsou gumy, kámo. Což vítěz. Když jsme sedmý den vylezli na povrch, počasí se dost zhoršilo. Každopádně naší prioritou bylo najít vhodné místo pro založení kempu. Vypravili jsme se tedy zamrzlou pustinou, až jsme na této otevřené louce zahlédli tato obrovská prasata. Co to? Čum na ty prasata? To mělo trvat rozmazaný jak sněží, ale co to je, kámo? What? Tak počkej, myslíš, že budou nebezpečný? Nevím, co to je, ale tohle to za zvířata. A, ty kráso, ty kráso. Pacha, utíkej, utíkej. Já to chci, pojď sem. Jdem na to, musíme vůbec na jednoho. Ty jsi to osedlal, kámo. On tě úplně zahodil. Ty kráso, ale berek svině. Ono to nejenom chvíli. Jedem. Bacha. Pojď sem. Tak a jedem. To ne. Ty kráso. Dobrý, kašlu se to. Ne, ne, moc mi propad. Čuník. No ale docela stejná. Au, a, ne, to, on jde za ním, ne. Ajte, tvůj tam lezo. Ty kráso, kámo. To jsou gumy. Ta z nás sice nadšená úplně nebyla, ovšem chodit v tomto počasí pěšky bylo ještě horší. A tak jsme se pokusili si je osedlat. Pojď. Jo, postaráme se o ně. Nazdar. Ty kráso, ale dobře mě nabrali teď. Vypadalo to dost nadějně, teda než jsme opět narazili na hluboký sníh. Jedem. Ne. A už je zase v řítě. No. Tak to je hotovo. Ne. Už se zase propadlo. Ty kráso. A už je tam taky, no. Já ho zdolám. Pobrali jsme tady vše, co z nich zbylo a vydali se dál po svých. Dokud se před námi neobjevil tento boss bar. Kámo, what the fuck, vidíš ten boss bar? Já mám ten boss bar. Jaký alfa je ty? A jo, tam je nějaká jeskyně. What? Co? Tak to je insane, kámo, vidíš to taky. V hoře před námi byla jeskyně plná sněžných mužů. Pomalu jsme se tedy přiblížili, když v tom mě jeden z nich chytil. Kámo. Rychle jsme se s ním vypořádali. Ovšem uvnitř jeskyně jsme spatřili něco daleko většího. Ten velký, já ho nemůžu střílet lukem, to si děláš srandu. Alfa Yeti byl naprosto rozzuřený a jedinou ranou mi sebral polovinu životů. Dobrý. Ty kráso, mě rozbil tu kejpku, ok, já mám půlku hapek, já musím zhrát, kámo, pojď pryč. Rychle jsme od jeskyně utekli pryč a s příchodem noci jsme dorazili k pobřeží ledového království, kde se rozprostíralo obrovské ledové bludiště. Opatrně Tady je nějaký ornament úplně v zemi, vidíš to. Jo, a co to je, kámo? Vypadalo to naprosto úžasně. Ovšem velice brzy nám došlo, že to tak opravdu jenom vypadalo. Ne, kámo, vtf, já jsem skočil do té vody a mrznu. No mrznu, to je úplně ledový. Voda byla naprosto mrazivá. A hned po vstupu do bludiště nás napadla tahle věc. Co to je? Co to sakra je? Piráňa, extrémně obří, odporné. Pacha! Já jsem ve slepý uličce, pojď mi pomoct. Jdi help. Jo, dobrý, mám ho. Rychle jsem se zubatou rybou vypořádal, ale hned za stěnou jich bylo dalších několik. Jo, tady je ten tábor, a jo, tady, tady, tábor. Tady jsou. OK, tak jdem na ně, pojď. Do nich, tlamy. Nice. Jsou dead. Padly z nich tyto speciální šupiny, které, jak jsme zjistili, se budou velice hodit při výrobě nového brnění a zbraní. Vybrali jsme barely okolo ohně a když jsem následně vylezl na místní posed, abych se rozhlédnul, uviděl jsem v dálce obrovskou loď uvízlou v ledu. Vyrazili jsme tedy směrem k ní a v dálce zahlédli nějakou obří pevnost. Každopádně naší prioritou byl nyní průzkum oné lodi. Vody byly plné nebezpečných medúz a tak jsme se k lodi opatrně dostali a pustili se do boje s její posádkou. Tam jsou další, bacha. Jde po mně. Aha, okay. Ty krásu, berak po tobě.
Dobrý. Když se nám podařilo vypořádat s pillagery nahoře, vyrazili jsme směrem do podpalubí, kde jsme našli naprosto úžasné věci, jako tento poklad, mořské polévky, ale hlavně také hromadu ryb. Z ostrých kostí jsem si vyrobil tuto kostěnou šavli a my tak mohli pokračovat do přídí lodě, kde jsme našli další užitečné věci a jídlo. Nyní už zbývalo jen obsadit kapitánskou kajutu, kde jsme získali tento velice podivný roh. Ten bude později ve videu hrát celkem zásadní roli, protože slouží k vyvolání ducha kapitánky Cornélie. Každopádně jsme zde našli také hromadu knih a hlavně tento lodní deník, kde jsme se konečně dozvěděli, co se s touto posádkou stalo. Potom, co jsme uvízli v nepropustném ledu, se kapitánka Cornélie potopila ke dnu, aby získala nezbytné suroviny k přežití. Ovšem mezi posádkou se proslýchá, že cílem této mise bylo ve skutečnosti něco zcela jiného. Uplynul už více jak den od toho, co se kapitánka potopila. Měla na sobě jediné potápěčské vybavení, které jsme měli, a tak jsme jí nebyli schopni nijak pomoct. Co je ale daleko horší, je fakt, že sebou měla i master klíč. Mnozí už začínají ztrácet naději a hrozba vzpoury roste každým okamžikem. Zdálo se, že misí této výpravy bylo nalezení nějakého tajného pokladu, o kterém však věděla jen kapitánka lodi. Po přečtení deníku jsme z lodi udělali naši dočasnou základnu. Do truhel jsme vyskládali všechny věci a také zabezpečili veškeré vchody, aby nás ani uvězněné vesničany nic neohrožovalo. Ze získaných knihoven jsem také položil základ pro enchanting table, když v tom jsem uslyšel tyto velmi podivné zvuky. Kam slyšíš ty zvuky? Jo, tak teď to slyším, no, co to je? Co? Já se jdu podívat. To skřípe ta loď, ne, jako jak je stará, ale to je hustý. Ohohoho, what? Koukej, co tady je vedle té lodě. Velryba. Velryba, velryba. Co ty tady, kamaráde? Mysleli jsme, že je velryba přátelská, ovšem to jsme se velice spletli. Creeper. Jo, oh, ty kráso, já mám tři životy, já mám tři životy. Tak to tě rozštípala slušně, velryba, ty kráso. Kámo, ty zmr. Nejprve jsme chtěli obrovského vorvaně ignorovat, ale pak jsem si všiml, že udělal díru do boku lodě přímo v místě, kde jsme měli vesničany. A to byl docela problém. Ježiš, ta ryba je tady, tady strká šlupák. Ryba. No, ta velryba, čum, jak je tady nadspaná. Okej, okay, jdem si to s ní vyřídit, takhle by to nešlo. Co ty tam? Pokusil jsem se ho tedy odlákat, což mě ale málem stálo život. Možná bychom se na to mohli... Oh! Tak to nevím. Kámo, kamaráde. kámo, ty oh. Kráso! To jak se po mně rozjela, to bylo strašně scary, WTF. No ona tady urazila kus toho ledu. Jo, je tam ještě? Jo, je tam, bacha. Naštěstí vorveň zůstal opodál, a tak jsem alespoň provizorně tu díru zadělal a k večeru jsme se vypravili k pobřeží směrem k jeskyním. Cestou jsme si ale všimli těchto nádherných zlatých můr. A tak jsem si prostě jednu musel chytit do lahvičky. Ty můry už se tady spawnují zase v noci, jo. Rychle ty lahvičky. Oh my god, tady je úplně moc. Jo, ty motýle. Plítající. Mám ju. Jo už. Mám ju. Nice. Rychle z vody, oh my god, mrzou mi nohy. Běž do háje. Ukáž. Oh. Na několik dalších dní jsme zamířili do podzemí. Jsou ocasové. Naším cílem bylo hlavně získat obsidian na enchanting table a hlavně také hromadu železa, které je nezbytné k výrobě nového brnění. Nicméně Diamondovi se podařilo najít i tento dvojitý spawner. S dotěžením 30. levelu jsem 17. den zamířil zpět k povrchu. Dovyrobil jsem si chybějící vybavení a následně se vyrazilo na průzkum té obrovské pevnosti opodál. Při cestě přes zamrzlý oceán nás ale napadla tahle věc. Kámo, slyšíš ty zvuky, what the fuck? Co to je? Jo. Co to tady? What the fuck, pozor! Ne, já jsem pod ledem. Utíkej, pojď rychle nahoru. Kámo, co to je? To jde po nás, ono to boří led. Obrovský rejnok z hlubin se řítil přímo na nás. Ten ocas jsem viděl. Co to bylo? Tak to je extrém, kámo. Naše šípy ale nedělaly vůbec nic a tak jsem skočil do mrazivé vody a vrhnul se obrovské bestii vstříc. Dávám mu, ale nevím jak moc. Kráso, to je obrovský úplně. Voda ale byla příliš studená a já musel zpátky k hladině. A mám když tak golden apple nějaký. Kámo. On boží led, on jde po mně. Když v tom najednou se povedlo, podařilo se nám obrovského rejnoka zabít. Zabal jsem ji! Nice. Vypadla z něj hromada věcí, ovšem nejdůležitější z toho byly tyto růžové krystaly a také tyto podivné modré věci, které se později budou velice hodit. Všechny získané věci jsem doma uklidil do truhel
a my tak konečně mohli vyrazit na průzkum obrovské pevnosti. Tak pojďte. Ty, on má dvě sekerky tady tam, ten se s tím nemaže teda. Ježiš, to jsou čtyři sekery. Jo, dobrý. Opatrně jsme se prokopali do prvního patra, ve kterém jsme našli nějaké ryby, ale hlavně brambory a mrkve, což se později ukázalo jako naše záchrana. Tak to, že já se tam nevejdu. Ty šlustej. A tady. Tak pojď. Ty krása, jak drou. Jsem byl já teď. Aha. To je, abys to neměl tak jednoduchý. Pomalu jsme postupovali výš a výš a nakonec jsme došli až do hlavní místnosti, kde jsme našli další záznam z lodního deníku. Tyto příšery z hlubin slídí pod našimi nohami a jen čekají na příležitost někoho sežrat. Jedno z těchto zvířátek už sežralo našeho praporčíka. Spolklo ho to celého i z jeho kuší. Stále marně čekáme na záchranu, ovšem nezdá se, že by v blízké době měl někdo přijít. Dnešním ránem byla dokončena stavba pevnosti z částí lodi. V každém případě už nebyla schopna další plavby po moři. Nejsme schopni nadále pevnost vytápět a zásoby rychle docházejí. Část posádky začala hloubit podzemní bunkr. Je to naše jediná šance, jak tu neumrznout. Pokračovali jsme až do nejvyšší věže pevnosti, kde jsme našli další cenné věci a také tuto polorozbitou kovadlinu, která se ovšem neskutečně hodila. No a se západem slunce 20. dne jsme se konečně vrátili domů. 21. den započaly několika denní velké práce. Rozhodli jsme se vysvobodit naši loď z obrovských ledovců, abychom se následně mohli pustit do stavby lepšího obydlí. Pracovali jsme dnem i nocí a kousek po kousku ledovec odstraňovali. Ovšem práce šla neskutečně pomalu a ještě k tomu nám neustále do ucha cinkala ta zlatá můra. Jo, ale ta můra mě docela sere, jako ta cinkací, vole. Jo. Jo, vole, my jsme blízko toho pokoje teďka. No, právě. Dobrý, já kámo, tohle nemůžu poslouchat, já to dozničit, to je hrozný, furt bude cinkat, jo. Tak, leď a už se nevracej. Nějaký motýle? S příchodem noci se ale opět začaly všude spawnovat ty zubaté tlamy. A když jsem s jednou bojoval, omylem jsem zapadl do vody, kde mě napadla tahle věc. Kámo, co to tady je? What the fuck? What the fuck? Poměru nějaký obrovský ryby, kámo. Co to bylo? Kámo, to je nějaký mořský jas obrovský, pojď se podívat. To má takovou tu lampičku na čele. Aha, ale je tu víc. No, ale je tu hodně, no. Ty kráso! Bacha. Ale já taky, ty. Kámo. Kokos. Dobrý, no, tak počkej. A dává poison. OK, no tak dobrý. To ne, tak to jdem vymlátit, kámo, tohle tady nemůže být. Jo, sundáme. Dobrý, jednu mám. Dávám mu. Kámo, já dostávám jak svině, ale já musím... Oh shit, já musím nahoru. Ty kráso, mám 3 HPčka. Dobrý, koukej, ona je uvězněná. Tady tak drsá nejseš, co? Au. Nice. Bacha. 2 HPčka mám. 2 HPčka. Ty krásko, já mám 3, no. Bude tam ještě nějaký? Tady je ještě jedna, tak pojď. No pojď. Aha. Dobrý, máme. Nice. Když se nám konečně podařilo těch mořských jasů zbavit, padlo z nich několik těchto jedovatých zubů, které, jak se ukázalo, budeme taktéž v budoucnu potřebovat. S východem slunce naštěstí tyto potvory zmizely a tak jsme se vrátili k odstraňování ledovce, než jsem si ve vodě opět něčeho všiml. Ale medúza. O, co? Kámo, tady je nepřátelský úplně všechno. WTF? To je ta svítící? Ne, právě nějaká úplně mini. Já jsem se k tomu jenom přiblížil. Měl si poslouchat svou mámu. Nesahaj na medúzy. A prosím, nečurej na její chapadla. To ti může spálit i přesto, WTF? Že měl si poslouchat mámu, vole, tak to jo. Ale ona to je docela logický, no. Cípni. Jo, i přes varování tvé mámy se tvá hloupá tvrdohlavost vyplatila. Tak to je skvělý. Při odklízení ledovce jsme si také všimli tohoto mrože, který tu s námi celou dobu seděl. A tak jsme se rozhodli ho pojmenovat. Ten mrož prostě tady sedí, kámo, celou dobu. Jo, ale to je felák, já jako tam mám jmenovku v Česce. Jo? Já nemám přemýšlím, že bychom ho pojmenovali tak nějak, jo? Ale přemýšlím nad jménem, napadá ti něco? Volis. Tak mě napadá Milan. Rozhodli jsme se tedy o jméno mrože zahrát kámen nůžky. A jak to dopadlo, můžete vidět sami. Tak jo, tak můžeme jít na to? Můžem, tak jdeme. Tak jo, tak kámen nůžky, papír, teď. Můžem? Jo. Tak jo, co si dal? Kaš? Nůžky, ne! Papír, yes! Ne! Milan. Když jsme Milana pojmenovali, bylo na čase získat chybějící jedové zuby pro výrobu toho nového brnění. A tak s příchodem noci započal velký lov mořských jasů. Ježiš, tady jich je. Ty vole. Omg. Ty jo, já ti pomůžu asi, no. Kámo, tak to teďka jsem ale nedal. Ty kráso. Tak tohle bylo reálně ofouzono, mě to
stáhlo sebou pod hladinu. Na ně. Ty vole, se to nebojíš. Sypiš. Já mě se rozbil meč, já se toho bojím. Já se toho fakt bojím. Bacha, bacha. Jdu ti pomoct. Mám ju. Mám ju. Dobré. Další. Jedna net. Já jsem byl staklý pod tímhle na chvíli. Co to už sundáme, pojď. Mám ju. Nice, pěkně. Sekali jsme jednoho děsa za druhým. Nicméně tyto ryby nebyly nebezpečné jen pod vodou, ale také na souši. Každopádně ani tak neměli proti našim ostrým šavlím nejmenší šanci. Nice. Kámo. Během přestávky jsme si ale něčeho všimli. Jo. Hele, ono žere. Tam má žere plížra. No tak aspoň ke čemu jsou dobrý. Jo, tak nás drvet chrání. Kom jdeš. Dobrý, jedna. Všechno šlo víceméně podle plánu, dokud ale Diamondovi nepraskla helma. Zvládáš to? Nemáš helmu, kámo. Jdu ti pomoct. A jo, tak proto dostám takovou bídu. Okay. Nice. Když jsem se ale vydalo vylovit, co z děsa padlo, ne. Na cestě zpátky mě zaskočil jeden další. A to mě málem stálo život. Ty krása, mám do toho skočil. Omg. Uhápka, prosím, jo. Ne, bacha. Ty krása, kámo. Ty vole, tak to si děláš srandu, kámo. Rychle, jídlo. Naštěstí se nám po tomto incidentu povedlo získat poslední chybějící zub a my se tak mohli pustit do výroby nového mořského brnění, které mimochodem vypadalo naprosto úžasně. Tak já se jdu převlít, hele. Převlíkni se a já se to vykraftím ještě. Tak to vypadalo luxusně naprosto, kámo. Teď už zbývalo jen získat nějaké dobré enchanty. Každopádně k tomu nám pořád chybělo pár knihoven a tak jsme se vydali do ledového bludiště hledat další ztroskotanou loď. Každopádně cestou jsme narazili na další monstrum. Co to tam je? What the fuck? Co? Vidíš to? Tam je nějaký kostlivý žralok, kámo. Tady se to popsalo, tyjo. Jo, tady je. Já to vidím. Co to je? Tyto kostlivé pary by prorážily naše brnění jako nic. Hej, ale to bere jak svině, kámo, co to je? To je mečou, má ten dlouhý frňák. No ale nějaký zdechlej. Jo no, tady je pod vodou. Ty dva jsou tu. Jo, kámo. Bacha na něj. Uděláš srandu. On se blbě trefuje, jak no je strašně, to. Já mám 3 HPčka. Ale naštěstí nám připlavala na pomoc tato kosatka. Yes. Tady jsou. Mám ho. Shipwreck. Dobrý, zabil jsem ho, ale nic z něho nemám. Po nějaké době se nám podařilo najít druhou loď. A tak jsme pobrali vše, co se dalo a vypravili se zpátky domů dokončit náš enchanting table. Ještě jsem se rychle napil čerstvého kozího mléka, abych nezačal raid a následně jsme se konečně mohli pustit do enchantování. Jenže Diamondovi se nějak podařilo ztratit meč ve vodě. A mě fakt zajímá, co dropujou ty meduzy, já jdu zabít. Teď jsem si dropl leda tak meč, maximálně. No tak, to je fajn. Ty se nenaš, to nemůžeš najít? Nevím kde. To si děláš srandu, ne? Já ho musím najít, tady někde bude prostě. No jak je tma, prší, tak to nikdo nevidím a tady někde by měl plavat. Si děláš srandu, ne? Já nechápu, jak se mi to povedlo, tady to je, jsem ještě nikdy tady je, nestalo. Mám ho. Pak? Jo, nice. Ale mrznou mi nohy. Já mrznu cabaj. Na. Děkuju. Když jsem si enchantnul pár věcí, bylo naším dalším cílem získat mending od vesničanů. Teď přichází ta zábavná část, budeme pokládat tohle, dokud nedostaneme mending. Jak dělej. Mám to. Nice. Kámo, konečně. Se získaným mendingem teď zbývalo jen dotěžit pár levelů na zbývající enchanty. A tak jsme vyrazili do podzemí pro obsidian na nether portál, protože jsme chtěli zbývající levely dotěžit na nether kvarcu, což jsem já ve výsledku vůbec nepotřeboval. Ovšem Diamond takové štěstí neměl. A tak jsem postavil nether portál a zjistil, že jsme ten obsidian tak. Kopali vlastně úplně k ničemu. Hej, proč to nejde? On nefunguje nether. Nefunguje nether. No, co to je? To jsem aha. Se obával, že se stane taky no. Tady půl hodiny hledáme to. Zblbej obsidian, aby jsme zjistili, že to nefunguje, no tak to je skvělý. Museli jsme se tedy opět vydat do podzemí a hledat ten nether biome v jeskyních, jako jsme našli na začátku, což se naštěstí vcelku rychle podařilo a my si tak mohli dotěžit potřebné levely. Kromě nether kvarcu jsme tam ovšem našli něco, v co ani jeden z nás nedoufal, že najdeme. O kámo, tady je ancient debris. Let's go. Kecáš. Tak to jsem ani nevěděl, že tady jde najít. Paráda. Dotěžil jsem tedy, co se dalo, a po dodělání posledních enchantů jsme se 40. den vypravili zpátky k Yetiho jeskyni.
Jsme tady, tam to by mělo být ta jeho jeskyně. Jo, to je ono. Yes, to je ono. Když jsme tam ale přišli, nikde jsme Yetiho neviděli a z jeskyně vedl tento dlouhý ledový tunel. Prošli jsme tedy dlouhým tunelem a na druhé straně jsme ho skutečně našli. Jo, tam je, tam se to štráduje, koukej. Yeti se ale před námi pokoušel utéct. Ovšem podruhé už jsme neměli v plánu tuto příšeru nechat naživu. A tak jsme se posilnění mořskými polévkami vrhli do boje. Juhu! Na Yetiho! Ne, už se zase vyhazujou. Jeho malí pomocníci se s námi házeli sem a tam, když v tom se Alfa Yeti naprosto rozzuřil. What the fuck, pozor! O, hází let? Kámo. Macha. Hit po hitu jsme tuto mytickou příšeru sekali na kusy, když v tom mě Alfa Yeti uchopil a vyhodil mě vysoko do vzduchu. Ne, bacha, mě chytl ten velkej. Ty krásu. Ty tě roztočil. Nakonec se ale přece jen povedlo. Porazili jsme obrovského Yetiho. Nice. Je dead. Let's go! S jeho hlavou v ruce jsme se vydali zpátky k domovu a umístili ji napříč naší lodě. Následně jsem využil všech získaných levelů ke zhotovení dvou nových krumpáčů. Jeden pro Diamonda a druhý pro mě. Chtěli jsme totiž rychle odstranit ledovce vedle lodě a udělat tak místo pro naší novou základnu. A tím pádem vylepšené krumpáče byly naprostým základem. Všechny získané bloky jsme uklízeli do barelů pro pozdější využití, když v tom nás opět vyrušil ten otravný vorvaň. Tady je zase ta ryba někde, ta velryba. No jasně, tady je. Tak pojď. A jo. Okej. Ona jde po mně a bere jak svině. Ne, jo. Blbej vorvaň, tyjo. Umři, vorvaní. Mám ju. Svině. Já ti dám mě tady žrát, tyjo. Odklízení ledovců pokračovalo několik dalších dní a když bylo konečně hotovo, pustil jsem se do stavby půdorysu našeho nového obydlí. Rozhodli jsme se pro stavbu takového ledového paláce a ačkoliv má očekávání nebyla vůbec vysoká, ve výsledku tato stavba byla jedna z nejhezčích věcí, které jsem v Minecraftu kdy postavil. Ke stavbě jsme použili získaný led a sníh z odklizených ledovců a pro dozdobení a detaily jsme použili dříve získaný kvarc. Když jsem ale pracoval na vnější výzdobě věží, stalo se tohle. Ne, co se stalo? Já jsem zabil týpka, ale to je raid? Diamond omylem spustil raid, který se ale nějak bugnul a my jsme nemohli najít dva poslední nájezdníky, kteří tu s námi zůstali v podstatě až do konce. Z kvarcu jsem postavil i vršky hradních věží a následně jsme se pustili do stavby středové věže s vlajkou, kterou jsem ale později přenechal Diamondovi, protože jsem absolutně netušil, jak ji postavit. Asi jo. Benny! Následně jsem začal pracovat na hrubém základu interiéru, ovšem měli jsme takový menší problém. Jak vevnitř, tak okolo hradu se neustále spawnovaly ty zubaté tlamy, takže jsem vyměnil podlahu za kamenou s nadějí, že to jejich spawnování zabrání. No a následně už zbývalo jen přesunout naše věci z lodi dovnitř do zámku. Mezitím Diamond dodělal poslední úpravy interiéru a tak byl 66. den ledový zámek hotový. Nyní nás ale trápil akutní nedostatek jídla. V mrazivé vodě nebyly téměř žádné ryby a široko daleko nebyla vůbec žádná zvěř. A tak jsem se vydal hledat alespoň nějakou hlínu, abych mohl v rychlosti vypěstovat mrkve, které jsem nakonec obalil zlatem, abychom alespoň nějakou chvíli vydrželi. Našemu brnění ale rychle docházela durabilita a tak jsme se rozhodli získat takzvaný Abyssal Armor. Ten se vyrábí z krystalů, které rostou na zádech těch obrovských rejnoků v kombinaci se samotným netherrightem. A tak jsme se po rozdělení zlatých mrkví vypravili do ledového bludiště na lov. Tady je. Bacha, už je po nás. Jo, ničí to tady zas. Krcí písek. Tak yes. Pojď. Dropy krystalů ale byly úplně random a do toho moje brnění začalo prastat. Oh my god, já jsem bez hlavy. Jo, mám ju. Nice. Cestou jsme narazili na další ztroskotanou loď a tak bylo alespoň postaráno o nějaké další jídlo, nicméně kromě toho jsem tam také našel tuto extrémně OP díku. Oh, what the fuck, co jsem to našel? A jo, takže já za každý hit, jestli mě pohytnu, tak dostanu emerald. Šutrych. A jo, fakt joke, okej, okay. Za každý hit z nich vypadne emerald. Nice. Let's go. Tak to je paráda, tak já jdu farmit. Oslíčko třese, ty vole. Kámo, jak se to z nich sype ty emeraldy. Na zdraví. Ne, já jsem si kejchnul a malé jsem skapal teďka kvůli tomu. Při farmení emeraldů se ovšem v chatu objevila známá zpráva. Oh my god, je tady přímo před lodí. A jo, vidím, tady je. Plesk. Dostává, pojď. Dostává.
Ještě pár nice. Nice. Nice, mami. A jo, tady je dole. Počkej, až vyleze. Už je tady. OK. Tak pojď ty svině. Sundej ho. Ne. Musím ho sundat rychle, já už prosklo. Prosklo mě boty. Mám to. Ajajajaj. Nice. OK, před náma, přímo na hladině. Jo, tak takhle je easy porazit. Nice. Paráda. Ani si neškrt, chlapec. Tady je, pod náma. Už je nahoru, OK. Zabíjeli jsme jednoho obřího rejnoka za druhým, až se nám konečně podařilo získat dostatek krystalů. Něco slyším. Já něco vidím, nice. Tak pojď. Je to on. Pojď ty rybo. Dobrý, on má strašně dobrý hitbox. Nice, máme ho. Jo, tady to je. 28, fakt? Mám 28. Nice. Tak to už by mohlo stačit, ne? To už musí být, to už musí být dost. Nástroje. Jo. Nice. Po návratu domů jsem všechny získané emeraldy utratil za mending knížky a poslední, co zbývalo, bylo už jen natěžit netherite. Vydali jsme se tedy opět směrem k těm vysokým horám, kde jsme předtím nedrové jeskyně nalezli, ovšem cestou se před námi objevila další pillagerská pevnost. A ještě, že jsme se rozhodli ji vylútit, neboť jsme ve vrchní věži našli neskutečně užitečné věci, jako enchantovaná zlatá jablka, ale hlavně tento zvláštní hvězdný prach, který se později bude velice hodit. Koukej, enchantovaný zlatý jabko. Astraldust, co to je? Astraldust, WTF, okay. To jsem ještě neviděl, ale vezmu to. Tady druhej. Další nožepl. Let's go. Pokračovali jsme v cestě k vysokým horám. Ovšem cestou jsem ve vodě opět zahledl ty svítící medúzy. A to, co se stalo pak, se jen těžko popisuje slovy. Taste rainbow. Jak chutná duha. Hele. Oh, what the fuck? Ty kráso, jak co? Vypadáš, kámo, tak co? To je přepal. Co to je? Ty jsi změnil barvu. No. To je hustý. To je dobrý matroš, ty kráso. Tak to co je? Je extrémní, to jsem nečekal. Tak to je doslova, nadoj duho, ochutnej duho, what the fuck. Ale jak dlouho to máme? Nice, já vůbec nevím. S novou vizáží jsme se opět prokopali do nedr jeskyní a vytěžili všechno ancient debris, které jsme našli. No dobrý, to já jich mám 54, tak to už jako bych řekl, že by mi bude stačit. Jo, to by mohlo. No a když jsme už oba dva měli dost, bylo na čase se vrátit zpět. O, tady ten skeleton šašek. Jaký? Dobrý, takový ten žralok hnusnej. On tady na něm jezdí drowned normálně. Skellivek a Hlukines. Doma jsme se i hned pustili do vypékání získaného ancient debris, ovšem hned na to jsme zjistili, že teď pro změnu nemáme dostatek zlata. A tak se pozbavení nové kamufláže vyrazilo na několikadenní výpravu, během které jsme lootili jak lodě, tak i pevnosti, abychom chybějící zlato získali. Teď, když jsme konečně měli všechny potřebné materiály, pustili jsme se do výroby Abyssal Armoru. Jenže bohužel to nedopadlo úplně podle očekávání. To brnění má normálně vypadat takto, ovšem nám se z nějakého důvodu nechtěla načíst textura chestplateu, no a dopadlo to takhle. What the fuck? Kámo, co to je? No dobrý, tak vypadáme jak, vole, Dead Mouse, kámo. To je hrozný ten chestplate. Vypadáme jak motýlek. Naše nové věci jsme vybavili těmi nejlepšími enchanty a pomalu se začali připravovat na boj s duchem kapitánky Cornélie. Nicméně nejprve bylo naší prioritou zhotovit takzvanou Poseidonovu snídani, což je něco jako takový vylepšený potion. Pořád nám k tomu ale chybělo pár posledních věcí, jako nějaké tropické ryby, chobotnice a pufferfishky a nakonec také mořské okurky. No a když jsme konečně sehnali všechny chybějící ingredience, vyrobili jsme si onu božskou polévku a vydali se vyvolat ducha kapitánky Cornélie. Tak jo, tak jdeme na to, jo? Připravený? Jsem ready, no. Jo. Pak? Jo. Je tady! Tak jdem na ní. Oh my god. Kámo, mě chytla nějak. Mě taky. Co to je? Okay. Dal jsem jít. Rychle vypij si tu polívku. Okay. Dávám si polívku. Já taky. Tak pojď, kapitánko. Dej bídu, pořádnou. Ty krása, co to bylo? Ona se hýluje, kámo. Kapitánka byla ale neskutečně silná a zdálo se, že je téměř nemožné ji porazit, protože vždy, když se zdálo, že ji konečně zabijeme, celý její život se opět doplnil a ještě k tomu všechno kolem sebe otrávila. Nemám druhou. Kámo, nemám, znovu, mě znova. Se chytla. What the fuck, mě taky, a je tady víc těch vírů jejich. Kámo, tak to je extrémně OP, ale ty kráso, tak pojď, kapitánko. Bojoval jsem s kapitánkou tváří v tvář, ovšem potom její jedovatý vír zachytil i chudáka Milana. Jsem to... Ty kráso, ne, ona vzala Milana! Ne, Milane! Já si nevypil tu polívku, ňam.
Ty okay. Kráso, pozor. Dobrý, já jsem zase seklej. Já taky. Ne. Tady točím, ty kráso, ale to kolik bere? OMG. Jo. Tak pojď. Ty svině. Kámo, ona je strašně mršná, ale to je crazy. A, okej, okay. Jako s ničím těžším jsem se omg, ještě fightil. OMG, já mám 3 hápka. Dobrý. Dávám ji, teď ji dávám. Užel jsem se. Mám ju. Let's nice. Go. Oh, nice. Čum, co to znamená? To znamená? Co to je? To si děláš radu. Přepal, what? Bylo to neskutečně ofous, ale nakonec se nám přece jen podařilo ducha kapitánky porazit. Po jejím poražení jsme z ní dostali její ledové kopí, tuto starou potápěčskou helmu, ale hlavně taky ztracený master klíč, o kterém se psalo v tom lodním deníku. Tříšroubová helma. Ukáž. Co to je? Aha. Takový vergl. To je, kdyby si byl nějaký. To je ten starý potápěčský gír, že jo? Jo, to je pravda. Okay. Nasaď si to. To je hustý, jak přes to vidíš, kámo. No, spíš nice. Nevidíš, no. No, právě. Nyní už jen zbývalo najít ten zmiňovaný podzemní úkryt. A tak se po finálním vylepšení vybavení vyrazilo na dlouhou cestu bludištěm a po několika únavných dnech jsme 84. den úkryt opravdu našli. Hele, našel jsem to. Tady to je. Fakt? Já jsem teďka. To musí být ono. Yes, je tady výtah dolů. Oh my god, to je hluboký jak svině, kámo. Tak opatrně půjdem dolů. Když jsme dopadli na ledové dno, byli jsme poněkud zmatení kam dál. Ovšem pak Diamonda napadlo kopat ještě hlouběji. Nebo nemusíme ještě níž? O, možná tam je nějaká díra? Jo! Fakt? Ty krásu! Oh my god! Co to je? Podívej se na ty žiry. OK. Slyšíš to? Co to je za řev, kámo? Co to je za řev, kámo? To je přepal! Ledovými chodbami se ozýval naprosto děsivý řev, ale i tak jsme se opatrně vydali směrem dolů a to, co jsme tam dole našli, se jen těžko popisuje slovy. OMG! Já to vidím to! What já jsem to neviděl celý ještě. Tak to je odporný naprosto. Ze sněhu čouhal tento obrovský úhoř. Pokusili jsme se tedy na hlavu zaútočit, ale pak se stalo tohle. Tak jo, tak pojď. A to trefím šípem. Oh, mě to odhodilo tím řevem. To, to nefunguje, kámo. A jo, to odraží šípy, to si děláš srandu. Tak pojď, svině. Tak to ne, kámo. Dal jsem to. Hituju. Oh ne. Shit, ty okay, kráso. Tak to je síla. To kam si odletěl? Jakoby tento obrovský úhoř nebyl sám o sobě dost, celé místo se jen hemžilo těmito umučenými dušemi námořníků. Tak to je přepal, koukej. Bacha, jsem do další tíhle. Jo, sundy je. Diamondovi se ale nakonec přece jen podařilo úhoře zdolat a my se tak vydali na průzkum ledového bunkru. Co to je? Co se to stalo? Kde je? Mě to teďka rábíru. Já to zabil, kámo! Fakt? Nice! What? Nice, let's go! A jo? Au, tak to jsem spadl. Tak to je síla, kámo. Oh, what the fuck, co jsi neviditelný, viděl jsi to? Podívej, co to je? Jo, asi jsem to sundal, mám ho. Nice. Když jsme se opět drápali zpět z jeskyně, uslyšeli jsme tohle. Kámo, co? Co se děje? Však jsme to zabili. Z temnoty se vynořili další dva. Tam jsou jako další cíli. Vole, to tu znova. A tam je další. A jo, slyším ten dřev. No to si děláš srandu. Vole, mě to odhazuje už přes zeď. Tady je druhý, kámo, já jdu po tom druhým, vem si tam toho. Já se k němu nemůžu dostat. On prostě pořád dřeve, kámo. Kámo, mě to kouše, mě to žere. Dobrý, mám ho. Fakt? Jo. Do něj, pojď. Nice. A je to. Let's go. Potom, co jsme tyto příšery zabili, z nich vypadly tyto svitky mrtvého moře. A tak jsme se je pokusili přečíst. Oh, co to je? Ty krásu, viděl jsi to? Jo. Oh, ty jsi propad! What the fuck? OK. Já dropuju kosti, čum. Co to je, kámo? Co se to děje? Jsi vyblil oběd, ne ty jo? To je fakt, že jako úplně random, že to dá buď dobrý nebo špatný efekt, no. Tak ukáž. Yes. Aha, taky byly v kosti, nice. Tady. Fuj. Nyní nastal čas na průzkum podzemní pevnosti. A tak jsme vyrazili dovnitř. První, co jsme ale našli, bylo toto obří skladiště plné pillagerů. Jo, hele. Nazdar, hoši. Joj. Ty kráso. Dej jim. Jo, kolik jich tu je? No, ale extrémně moc. Tak to je přepál. Hlavně ty s tou sekirkou zabíš. To si děláš srandu, kámo. Ty berou hrozně moc. OK, no. Dobrý. Kácí mi jak svině. V barelech byla hromada jídla, kterého jsme ale v tuto chvíli měli až, a tak jsme pokračovali do horních pater, kde jsme našli poslední záznam lodního deníku. V těchto prokletých končinách není možné najít úkryt ani pod ledem. Nějaké potvory podobné úhořům se vyplazily z temnoty podsvětí a připravili nás tak o možnost návratu na povrch.
Jen Bůh ví, jak dlouho tu dole vydržíme, ale veškerá naděje, že ještě nikdy ucítíme teplo slunečních paprsků, nás dávno opustila. Tohle místo se stane naším hrobem, naší věčnou hrobkou. A to všechno kvůli té zatracené bouřlivé runě. Šeptá to ke mně. Šeptá mi to uvnitř mojí hlavy tajemství ledu a sněhu. Led. V ledu jsme teď uvězněni na věky věků. A stejný osud čeká každého, kdo by se onu prokletou runu pokusil někdy hledat. Když jsme se konečně dozvěděli celý příběh, bylo nám celkem jasné, že ona tajemná runa musí být schovaná někde tu. A tak jsme se vydali do nejvrchnějšího patra, kde jsme našli tuto zamrzlou truhlu. Pomocí zamrzlého klíče jsem ji tedy odemknul a bylo to ono. Našli jsme to. Našli jsme tu bouřlivou runu. Přidal jsem magický šperk na kapitánčino kopí a my tak konečně mohli vyrazit zpět k povrchu a vydat se zpět k našemu zámku. Ledová královna se ovšem o našem nálezu dozvěděla a když jsme se tak týden k zámku vrátili, stála před ním celá ledová armáda. A tak započala poslední velká bitva. Co to tady je, kámo? A jo, what? Co? Tak se musíme o ně postarat. Ok, tak jdem do nich. Byli proti nám tito obrovští sněhoví vlci, hromada ledových vojáků a také tyto neskutečně silné krystaly. Nicméně proti kopí posílenému bouřlivou runou neměli nejmenší šanci. Po téměř půl dní se nám podařilo celou armádu porazit, když v tom se objevila samotná ledová královna. Vidím, že jste mi runu přinesla až do náruče. Ha, ha, ha. Do ní, pojďme. Ty krásu, kámo. Bacha, nás podvolil nějaký krystal. Ještě musím lukem. Dobrý, mám ty krystaly, sundal se mě. Tady je. O, ty kr... Ne, náš zámek. Ne, díru do baráku. Hej, kámo, tak ho nám rozjebit celý zámek. Nech to! Kámo, celý hrát! To přestane ničit! Snažíte se zbytečně! Má kouzla jsou nezlomitelná! Ha ha! Bacha! Ne, kámo! Co to je? Ty krásu, ona strašně bere! Já mám půlku HP! Já mám rádně půlku HP! OMG! Co to je? OMG! Ona mě ubrala třeba půlku životu tím sněžným paprskem nějakým. Konec. Bacha, další krystaly! Jde vnitř! Je nahoře! Bacha, jde po tobě! Bacha, zase boří. Další díra, kámo, to už si děláš srandu, ne, za mě. Ona tady naspawnovala úplně strašně moc těch krystalů. A jo, no. Bacha. Co to bylo? What the fuck? Musíme uhytovat do té mezery mezi tím brněním ledovým, podívej. Já se snažím, on to je docela těžký. Pojď, teď už nám neuteče, kámo. Nice. Cože? To není možné. Teď díran. Yes. Nice. Máme ji, yes. Nice, kámo. A tak ledová královna padla. Ledovce začaly téměř okamžitě roztávat a z lesa byl opět slyšet zpěv ptáků. Jedna věc nám ale nedošla. Když roztálo ledové bludiště, vysvobodili jsme tak desítky uvíznutých lodí. Jejichž posádka během královniny tyranie přišla o rozum. Já vám moc děkuju, že jste se dívali až sem. Budu hrozně rád, pokud tady zanecháte like s odběrem a u dalšího dobrodružství. Zatím ahoj!